Byl pátek, čekala nás okružní jízda po městě, návštěva kulturních památek dle výběru a návštěva Oldwich Round, kde sídlí zahraniční oddělení BBC. Tady se nakonec František zdržel a tak jsme se sešli, jak už víte, až večer v hotelovém pokoji. Františku povídám, když jsem zjistil, že máme na pokoji hotelové dopisní papíry a obálky. Jsme přece jenom delegace českých spisovatelů. Měli bychom myslet na to, že se o nás budou jednou zajímat literární historici a budou hledat stopy, které jsme po sobě zanechali. Člověče, já s tebou naprosto souhlasím, ale co proto máme udělat? Musíme přece napsat z Londýna nějaké dopisy. Korespondence velikánů bývá po letech i v antikvariátech velice žádaná a zvláště pak korespondence milostná. A jelikož jsme hodní chlapci, napíšeme každý milostný dopis své ženě. Co tomu říkáš? František už napůl v pyžamu vážně pokýval hlavou. Máš pravdu. Napíšeme každý dopis manželce. Tvojí. Ježíš, Františku, ty tu myšlenku znevažuješ. Řekl si, že slavný spisovatel či jiný velikán má kvůli historii napsat v životě nějaký milostný dopis. A řekl si, že ho napíšeme manželce, ale neupřesnil si, které. Tak pěkně začni psát, pak budu psát já. Myslel jsem si, že až si František přečte, co jsem své ženě napsal, upustí od svého nápadu, který se mu údajně vnuknul já. Nestalo se tak. A tak jsem nakonec vezl své manželce dva milostné dopisy. Nejprve tedy, jak vypadal dopis můj. 9.10.92 Milá Johanko, všimla jsi, že v korespondenci všech velikánů v závorce Beethoven, Neruda, Pavlov, Siemens, Beatles se nacházejí též dopisy milostné? Já ti těch milostných dopisů v životě mnoho nenapsal, a tak to nyní v Londýně chci napravit. V Londýně se totiž dobře napravují chyby. Rád bych ti dnes stvrdil, že tě celých deset let miluju, i když to někdy třeba tak nevypadá, a že nevím, co bych dělal, kdybych tě neměl. A proto, nekuž tolik. Tím končí tvůj ondrášek. František si přečetl, co jsem napsal, obřadně vzal jeden list dopisního papíru, tuhou podložku, plnicí pero a s vážnou tváří začal psát. Londýn, 9 .10 92. Drahá Johanko, i já jsem si řekl, sakra, vždyť já blbec taky nepíšu dost milostných dopisů krucinál, to musím napravit. Co pak jsem hýml něco míň než Siemens nebo Pavlov? A co pak je to Hergot nějaký problém, abych se s ním kurva nevyrovnal? Tak jsem si dřepl na zadek a napsal jsem ho do na Johanko tobě. Fix námol, to mrkáš, co? Tvůj, tvůj, tvůj František. Já už se v Praze s Františkem myslím nesetkal, možná jenom letno, ale to už jsme si toho mnoho neřekli. Za to jsem s ním vedl telefonický rozhovor, který se mi vril do paměti tím, co následovalo. Bylo to krátce po novém roce 1993, kdy mi František zavolal a ptal se, kdy se budu vyskytovat v Praze, konkrétně v okolí národní třídy a Albatrosu. Mrkl jsem do diáře a řekl mu to. Člověče, tak to je bezvadný. Vyzvedni si toho dne ve vrátnici v Albatrosu takovou obálku, kterou ti tam nechám. Běhal jsem toho dne po Praze, vyřizoval, zařizoval a málem jsem na tu vrátnici v domě dětské knihy zapomněl. Naštěstí jsem se musel kouknout do Diáře, a tak jsem nakonec i do té vrátnice zaběhl. Skutečně tam čekala obálka, na které bylo z druhé strany připsáno františkovou rukou. Pozdě, ale přeci. V obálce byly dvě malé amatérské fotografie domku, ve kterém se v Londýně narodil Charles Spencer Chaplin.